předsedající, vážená paní poslankyně, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci. Očkování je nyní na úrovni 4 až 5 tisíc dávek denně, liší se to den ode dne. Vyzýváme občany k třetí dávce, začali jsme očkovat vakcínou Novavax. Počítáme s tím, že přinejmenším některé skupiny osob bude třeba očkovat na počátku podzimu. Samozřejmě je nutné dávat všem, kteří mají druhou dávku a více než 5 měsíců od ní třetí dávku. Strategii právě připravuje NIZIP. Veškeré objednávky vakcín již byly učiněny. Nyní dostáváme na území jen to, co již bylo objednáno. Nejdéle budeme dostávat očkovací látku od Comirnaty. Zde byla objednávka učiněna již až do roku, až do konce roku 2023. Důležité je, že jde o objednávku počtu vakcín, nikoliv o typ vakcín. Tedy v rámci té centrální evropské objednávky byla objednána typ firemní vakcína, ale ne typ té vakcíny. Bude brána ta vakcína, která v té chvíli bude aktuálně optimální. Objednávky nejde pozastavit, to je potřeba zdůraznit, protože se jednalo o centrální objednávku Evropské unie, a my jsme členským státem, jsme se podíleli na té objednávce tím, že jsme si rezervovali určité množství. Pro roky 2021, 2022 a 2023 bylo celkem objednáno 48,7 milionů dávek za očkovací látky v celkové ceně 20 miliard korun. Ty ceny jsou samozřejmě jenom odhadem, protože vychází z aktuálního kurzu eura. V roce 2021 bylo uhrazeno 19,7 milionů dávek za 7,6 miliardy korun. V roce 2022 pak to bylo 12,9 milionů dávek za 6,4 miliardy korun. V roce 2023 to bylo 10,8 milionů dávek za celkem 5,4 miliardy korun. Ty očkovací látky jsou likvidovány průběžně, pokud dochází k jejich expiraci. Současně jsou ty očkovací látky darovány. Pro porovnání, Rakousko darovalo 4,7 milionů dávek, Belgie 10,4 milionů dávek, Chorvatsko 20,1 milionů dávek, Dánsko 9,1 milionů dávek. Pokud bychom se podívali do Maďarska, 3,4 milionů dávek, Nizozemsko pak bylo v tomto směru velmi štědré a darovalo 22,7 milionů dávek. Nejštědřejší bylo Španělsko, které darovalo 57,5 milionů dávek, 54,5 milionů dávek, což je více, než my jsme si objednali. My jsme si objednali jen pro porovnání 48,7 milionů dávek. Španělsko darovalo 54,5 milionů dávek, ale i státy, jak jsem řekl, v našem okolí darovali kolem 5 milionů dávek v průměru, ať to zjednoduším. Portugalsko, kterého si bereme příklad, co se týká očkovací kampaně, darovalo pak 7 milionů dávek. I sousední Slovensko, které je počtem obyvatel menší než Česká republika, darovalo 2,2 milionů dávek. My jsme v tomto prakticky na předposledním místě méně než my, Česká republika darovalo pouze Bulharsko. Část těch očkovacích dávek také darujeme, ne tedy prodáváme, což se ale samozřejmě neúplně daří, byť tedy některé státy stále zájem mají. Tedy za rok a čtvrt masivní očkovací kampaně bylo zničeno kvůli expiraci nebo kvůli zacházení, například při výpadku elektřiny, kdy ty očkovací látky nebyly po určitou dobu dobře skladněny, nebo protože byly špatně baleny. 197 tisíc dávek za zhruba 67 milionů korun. Tedy objednáno 48,7 milionů dávek, což je o 6 milionů méně, než Španělsko darovalo. Zničeno 197 tisíc dávek. Ty objednávky v roce 2020 realizoval pan ministr Vojtěch, následně v říjnu 2020 pan ministr Prymula. Objednávky od firmy Pfizer pak v období listopad 2020 až 2021 realizoval pan ministr Blatný, od Moderny 2021 ministr Blatný, od Pfizeru na rok 2022-2023 a srpen 2021 pan ministr Vojtěch. Pan ministr Vojtěch objednával Novavax a já tu objednávku potvrdil. A konečně vakcínu Sanofi objednával pan ministr Vojtěch. Teď bych mohl říct, že za to, že máme tolik dávek, mohou předchozí ministři a předchozí vláda. Není to pravda a já předchozím ministrům a vládě děkuji, že tyto vakcíny objednali.
Děkuji panu ministrovi.